V tuto chvíli, jak všichni asi už dobře víte, pravidelně máme před sebou hodinku, která se nazývá Na západní frontě klid. S Marianem Kechlibarem a dnes i s panem Svobodou. Panové, já vám předávám slovo a vám všem přeju krásný průběh dnešního večera na západní frontě, protože nezapomeňte, vy jste v bezpečné zóně s námi ve vysílání České konference. Karle, děkujeme za slovo. Já zdravím všechny posluchače, zdravím Mariana. Dobrý večer, Mariane. Dobrý večer. Dneska máme středu, opět středu, 14 dní uteklo jak rozplývající sníh na horách a je tady opět náš pořad Na západní frontě klid. Mariane, ještě než začneme, minule jste se tady bavili s Karlem o vaší hře na kytaru. Jak to vypadá s tím připravovaným koncertem tady pro naše rádio? No to stanovme si termín a já se na to podívám blíž, ale potřebuji určitě nějakou přípravu. To nejsem zase takový hráč, aby jen tak vzal a hrál velmi dobře, to ne. To chce nastudovat předem ty skladby, praktikovat. Tak až skončíme, tak se domluvíme v zákulisí a určitě připravíme pro naše posluchače nějaké příjemné překvapení ve formě vašeho virtuózního hraní, na které se těšíme. Víte, co si někdy říkám, ale otázka je, jestli už je to teď včas jakoby pro to rádio. Rádio by v zásadě mohlo uspořádat i živé setkání se svými posluchači někdy někde v nějakém místě, kde bychom se potkali tváří v tvář a mohlo by to být třeba i vysíláno. No, Marianne, já do toho skočím. Už jsem sice nechtěl, pánové, ale skočím do toho, protože ano, to se připravuje, chystá se to, takže budou výjimečně pro vás, pro všechny posluchači, uvolněné lístky, vstupenky. Uh-huh. Nebude jich příliš, ale počítám tak do těch 30 vstupenek a budete se moci zúčastnit živého vysílání České konference, kde budou tady samozřejmě hosté a budou tady publikum. Uhum. A samozřejmě tam potom půjde o to, že budeme moci dovolit ještě více rozšířit tu diskuzi směrem k publiku a budete moct třeba i na kytaru zahrát a budete takový jako i s koncertem, minikoncertem. No to by bylo obdivuhodné. Takže to se chystá, já jsem se k tomu nedostal zatím, a takže teď vám to říkám tady ve vašem pořadu Na západní frontě klid, že počítám tak 3 týdny, 4 týdny, dejme tomu měsíc, a mělo by to tady poprvé v pražském studiu se uskutečnit. A určitě to všichni brzy budete vidět na stránkách. Pak si tady říkám, jestli by nestálo za to zajistit prostory, kde by byl i klavír, protože já bych sehnal jednoho dobrého klavíristu. A možná i nějaký živý zpěv. Tak klavír můžu přivést. Klavír přivezeme. Samozřejmě ne koncertní křídlo, ale seženeme určitě kvalitní. Elektrické piano, které samozřejmě si tam dá zvuk grand piano nebo nějaký klavír, který zní přirozeně. Takže to dokážeme přivést, takže to bychom taky mohli tady zařídit. Mm-hmm. Tak dobře. To se nám pěkně rozšířilo. Ano, jsme se domluvili v přímém přenosu, tak je to výborné. Takže jsem rád, že se to tady otevřelo, protože my na tom za Českou konferenci pracujeme, chceme přiblížit ten živý vstup, ten živý kontakt s našimi hosty a s našimi moderátory, aby jsme se mohli pospolu sejít, a myslím si, že určitě i z vaší strany, Marianne, lidé, kteří vás znají z vašeho webu kechlibar.net, určitě mnozí by si na vás rádi sahli jako na živou bytost. Tak jsem si představil obležení těch šmátrajících rukou. Takže až budeme mít všechno domluvené, můžete i vy si o tom zmínit, a všichni ti, kdo jsou vaši čtenáři, a víme, že jich je hodně, že vás čtou lidé velmi rádi a že máte jako moc hezkou čtenost a že lidé si cení vašich příspěvků, vašich článků, takže určitě můžete dát vědět, že se tady to odehraje, že tady bude možné se setkat přímo s vámi, a myslím si, že to bude jako velmi živý večer, takže zkusme to. No, tak výborně. Tak já myslím, že vlastně pracujeme na tom propojení těchto stránek, ať už stránek vlastně našeho rádia i vašeho blogu, takže doufám, že se to brzy povede a tím pádem ta informovanost bude ještě lepší, protože opravdu potom bude už jenom od na tom, aby každý včas si zamluvil tu vstupenku sem do místnosti, do našeho vysílání, protože ten počet míst je omezený zatím. Jak jsem říkal, dnes je středa. Víte to, pánové, že je popeleční středa, že je takzvaná masopustní středa. Držíte půst.
aspoň někdo z vás? Zrovna dneska ne. Zrovna dnes ne. Já občas to dělám, ale tentokrát ne. To mě nenapadlo. No. To je velmi, velmi ozdravující myšlenka a samozřejmě nemusí k tomu být ten duchovní důvod. Pojďme na to, Mariane. Událo se toho zase velké množství a můžeme začít možná v Americe, protože tam se odehrálo teď poměrně vícero věcí, které zasahují, tak jak už to v případě Ameriky bývá, do celosvětových událostí. Krom toho, kdo obchoduje na burze, ví, že dolar se pořád drží poměrně vysoko. Dnes vystoupal po projevu Donalda Trumpa v kongresu zase o kousek výš, takže je vidět, že si svoji popularitu drží. Je to tak, zatím se zdá, že ekonomika se s Trumpovým prezidentským obdobím docela dobře zžila, ale optimistická. Tady je taková zajímavá myšlenka, na kterou jsem narazil před nějakým časem, že vlastně optimismus jako úplně nehmotný prvek je ve skutečnosti docela důležitý prvek ekonomiky. Protože ten umožňuje to, aby si podnikatelé mohli půjčovat na své záměry. Mm-hmm. Když ti lidé, kteří na těch penězích sedí, jsou optimističtí, tak jsou ochotnější je vydat a financují tím pádem budoucnost. Kdyby byli pesimističtí, tak si je radši budou držet pro nějaké jiné účely. A celý ten proces vzniku nových společností nebo šíření portfolia produktů se zadrhne, protože každý se radši bude držet toho, co má. Ano. No tak v současné době vládne tedy na těch trzích spíš optimistická nálada, i když samozřejmě ty trhy jsou taky iracionální. Ano, ano. Ale asi nevidí nějaký důvod, proč se strachovat. Když se dotkneme toho projevu, je zvláštní, že i média, která ještě před nějakou dobou Donaldu Trumpovi moc nefandila, tak se k němu vyjadřují s jistou opatrností, že to byl projev opravdu vyvážený, že to byl projev, který nejenom, že nedal usnout posluchačům v kongresu, ale že několikrát zvedl i demokratickou část těch kongresmenů. Zdá se, že si Amerika na svého prezidenta zvyká a že jeho pozice se upevňuje víc a víc. Přesto asi jako bude více třecích ploch, protože ten vývoj událostí je takový vícevrstevný a to, co se děje na povrchu, se nemusí dít pod povrchem. Tak ten proces, ten projev, ten byl opravdu poměrně státnický. Přitom se nedá říct, že by Trump zacouval ze svých deklarovaných cílů. Ty deklaroval vcelku jasně, že například bude zvyšovat financování armády zhruba o 10%, což není málo, to je přes bilion korun českých, 54 miliard dolarů, jestli jsem to dobře načet, a že bude se pečlivě starat o vymáhání imigračních pravidel, ano. Což v podstatě znovu zdůraznil, že deportace se týkají všech ilegálních imigrantů, ale že budou vykonávány v nějakém pořadí, a že první půjdou kriminální imigranti, či lidi, kteří mají už nějaký záznam v rejstříku, což je, já nevím, sedmina, osmina všech. A že za tímhle účelem najme nějakých 15 000 nových zaměstnanců do těch imigračních úřadů, aby zpracovávali ty žádosti o deportace rychle. Pak oznamoval, že bude znovu vymáhat zákaz vstupu na území USA z nějakých zemí. Ten původní zákaz, ten byl torpédovan soudy, ale oni připravují dekret nový, který by se měl v něčem lišit. Určitě z něj má být vyňat Irák, protože Irák v poslední době postupuje poměrně úspěšně proti Islámskému státu, dobil půlku města Mosul. No, detaily uvidíme. A zároveň deklaroval tedy to, že chce té ekonomice, řekněme, rozvázat nohy a ruce a že považuje za hlavní pouta excesivní byrokracii, což je asi téma, které známe v Evropě taky velmi dobře. Ano, ano. To člověk nestačí žasnout, když vidí, kolik a kolik tisíců nových stran se každý rok vylíhne v parlamentu, a to nemluvě ještě o různých vyhláškách a podzákonných normách vydávaných ministerství a
obci a obcemi a kraji a podobně. Takže Trump deklaroval jako jeden ze svých cílů, že ty regulatorní agentury, které představují hlavní tíži federální byrokracie v Americe, že nějakým způsobem zkrotí, dokonce jednak, že zruší některá jejich pravidla, jednak, že jim sebere peníze. Tam zaznělo to, že on se chce dotknout i toho pro tu podnikatelskou sféru docela citlivého místa, to je snižování daní, takže tím si myslím, že ten, jak jste zmiňoval, ten optimismus tím asi trošku přiživil. Je otázka, nakolik to bude realizovatelné, protože výdaje Ameriky ruku v ruce jsou vysoké, zejména na zbrojení, o tom tam také byla řeč. Tady jde mimo jiné o to, že spousta amerických firm, které mají pobočky v zahraničí, tak si ty zisky z toho zahraničí drží tam, aby nebyly podrobeny při převodu do Ameriky poměrně tvrdé dani. A jakoby, myslím si, že tam ani nefunguje spousta dohod o dvojím zdanění nebo o zamezení dvojího zdanění. Takže úpravou tady těch pravidel by se dalo docílit toho, že by se část zisku amerických firm vytvořených na jiných trzích mohla vrátit do USA. Nebo vrátit, no, řekněme, přelít do USA. To si myslím, že je dobrý signál. Je to určitě jeden z těch prvků, který možná bude mít ohlas u té americké veřejnosti, protože vlastně politika a do určité míry ten svobodný výdělek v Americe vždycky hrál velkou roli v myslích lidí. Ten americký sen je pořád nějakým způsobem živou záležitostí. Jak myslíte, že se do toho vpíšou mezinárodní vztahy? Co Čína, co ostatní svět? Jak si v tomto směru bude ten plán Donalda Trumpa razit tu svoji nárokovost toho, že jak o tom hovoří, na prvním místě by měl stát ten americký občan. To znamená, uděláme všechno pro to, aby byla Amerika opravdu zemí amerických občanů. Tento jeho Make America Great Again, to je silné heslo. Tohle heslo on vlastně potvrdil i na závěr toho projevu a tam bylo patrné, že někteří ti demokrati nechápou úplně, o čem mluví. Kdy tam zdůraznil, že on je prezidentem Spojených států amerických a bude hájit zájmy Spojených států amerických a výslovně řekl, a nikoli v světa jako celku. Přičemž ta globalizace, no, to je taky široký pojem, ale ta globalizace politická evidentně už zasáhla tu demokratickou stranu, stejně ostatně jako spoustu stran v Evropě na to, že jim to přijde jako něco nemravného, nebo absurdního, nebo přežilého brát se za svoji zemi. Jo. Jako kdyby byli povoláni k tomu se skutečně stará do záležitosti nadnárodní. Tam bylo nápadné, že moc těch demokratů v tenhle okamžik netleskalo. Že si seděli na rukách. Ale to je přesně to, co si myslím, že ta Amerika už potřebovala. Jo? A nejenom Amerika, myslím, že i ta Evropa to potřebuje, to uvědomění si, že blížší košile nežli kabát. A já si myslím, že Trump toto bude vynucován, že on dostal ostatně potvrdil, si myslím, za uplynulou dobu, co ho známe, že on ty své sliby myslí daleko vážněji, než je v politické vrstvě zvykem. Mm-hmm. My jsme v zásadě všichni zvyklí, že nám něco naslibují a nedodrží nic. Vždycky před volbami tak to předchází karneval úžasných slibů. Pod heslem nikdo vám nemůže splnit to, co já vám můžu slibit. A my víme, my vlastně počítáme s tím, že se z toho uskuteční na nejvýš čtvrtina. Ano. Možná ani to ne. A že se naopak uskuteční spousta věcí, o kterých se cudně mlčelo. A ten Trump, který v zásadě se snaží držet to, co slíbil, tak působí velice znepokojivým dojmem na ty ostatní politiky, protože když někdo takhle viditelný a takhle evidentně jako dělá to, co slíbil, tak spousta voličů nejenom v Americe, ale i jinde na světě se začne těch svých politiků ptát, a proč vy nemůžete? Ano. Proč vy z toho vždycky vycouvete s nějakými kidy typu, nebylo to zasazeno do reálného rámce a neprosadili jsme to v koalici a kde co? Jo? Když tenhle člověk může, proč nemůžete vy? No, netvrďte, že je to nemožné, nechce se vám.
A nebo máte nějaké jiné úmysly. A tohle samozřejmě jako tu profesionální politickou vrstvu děsí, protože ona byla, ono je to pohodlné, že, slibovat a neplnit. To zvláště, když s vámi v podstatě každý drží basu a jedno jestli ta strana červená, modrá, fialová nebo zelená, tak postupuje stejným způsobem, neslibuje a nedoručí. A jestliže teď vidět politika, který opravdu bere vážně to, co říkal, tak asi budou muset buď začít být opatrnější se sliby, anebo je skutečně plnit. No. Je otázka, nakolik je na to Evropa připravená, protože ona jede pořád v tom svém systému, který jste tady hezky popsal, to znamená, že pořád platí sliby chyby a v tom tlaku dění se může stát, že skutečně to pnutí přiroste ty možnosti nějakých racionálních způsobů, jako jsou volby a podobně, jestli skutečně teď pod tím úhlem dění, které se tady vlastně v Evropě odehrává, se nestane to, že skutečně některé z těch voleb budou jakýmsi ventilem. V dohlednosti máme vlastně Francii, máme tady vlastně ty prezidentské volby, které jsou vlastně už jako kousek před námi a to pnutí ve Francii nebo ten klokot kolem toho se odehrává docela dost znatelný i pro celou Evropu. Jak se na to díváte v tomto směru? Myslíte, že nalezne Trump následovníky, že se to podaří tady v Evropě? Jak, teď myslím v tom pozitivním slova smyslu, v tom, že budou plnit sliby, že jsou tady takový lidé. To by mě samotného zajímalo. A když se podívám na tu politickou scénu, tak i u těch antisystémových hnutí si musím klást otázku, do jaké míry taky jenom vaří vodu a ve skutečnosti nezamýšlejí učinit to, co slíbili, nebo to, co prohlašují. A ty francouzské prezidentské volby, které máme za necelé 3 měsíce, to bude zajímavé sledovat, protože původně nadějný kandidát François Fillon, ten byl dneska zrovna oznámila policie, že jej obviní kvůli zaměstnávání té manželky. Mm-hmm. Ano, ano. Čímž se propadají jeho procenta. Nicméně, pokud vím, on prohlásil, že přesto kandidovat bude i dál. On to prohlásil a drží se a nevyloučil bych, že za ten měsíc, dva to zase lidi trošku pozapomenou, nebo že si s tím smíří. On je přeci jenom mezi těmi kandidáty jeden z těch tvrdších, řekněme, který chce řešit problémy něčím jiným než tvářením se, že nejsou. A není tak spojen s tou stávající oligarchií. Naproti tomu ten současná údajná pozice číslo 2, ten Emmanuel Macron, to je stělesnění stávajících elit. To je člověk, který jehož základní program je, budeme pokračovat jako dosud a nic se nebude zásadního měnit. A možná ještě hubuř, jo, to i ten Olam byl tvrdší v některých směrech. A spoléhá na to, že obyvatelstvo má nějakou setrvačnost, řekněme. A jelikož do toho politického establishmentu patří do značné míry i zpravodajské orgány, jo? Ať už je to veřejnoprávní televize nebo spousta velkých deníků a tak on má samozřejmě kvůli tomu ohromnou výhodu v médiích. Ale je otázka, jestli mu to k něčemu bude. Protože takovou výhodu měla i Hillary. Myslím si, že byl jediný významnější americký deník, a to byl ještě nějaký regionální Kansas Post, nebo co, to už si teď z hlavy nespomenu, který doporučil Trumpa, jinak asi 49 jich doporučil Hillary. Uh-huh. Ale ona ta důvěra k tomu zpravodajství už není, co bývala. Když si lidi na západě docela věřili novinám a dneska už jsou ve stavu podobném jako my, kdy v podstatě rozevíráte a očekáváte minimálně manipulaci. Ne-li přímo lež. Takže ano, opět se učíme číst mezi řádky. Myslím, že my jsme to tady nikdy neopustili. Tady je to prostě živá tradice. To spíš na tom západě je to taková změna. Tam ve spoustě zemí byli lidi důvěřiví, zvláště třeba v severských zemích. Tam byly časy, kdy ta společnost fungovala tak dobře, že se opravdu v novinách příliš nelhalo. A dneska se nějak směřují s tím, že se vynechává spousta citlivých informací nebo se nějakým způsobem zaretušovávají či přepisují
a blíží se k našemu stavu, no, kdy ke stavu permanentní vše prostupující skepse. Takže Francie, no. Kdyby člověk měl věřit aktuálním tvrzením tisku, tak v případném druhém kole by ten Macron tu Le Pen porazil nějakým poměrem asi 58-42, nebo kolik jsem slyšel poslední čísla. Mm-hmm. Ale nevíte, jestli je to pravda. No. To může to dopadnout všelijak. Ona taky, ta Francie, je postižená posledních několik dní velkými nepokoji. Ano, o tom se tady moc nemluví. Já jsem překvapen, jak málo se o tom mluví. Ano. Když vlastně člověk vezme potom francouzská média nebo YouTube, tak vidí, jak to tam lítá. Hmm. Že to byly nepokoje, které zasáhly několik měst, Amiens a samozřejmě Paříž. Hmm. A bylo přitom zničena spousta majetku a policajti jsou v permanentním nasazení. Vypadá to tam velice, velice ošklivě. To, když si vezmete Paris Riot nebo něco takového, dáte to do YouTube, tak to uvidíte na vlastní oči. Hmm. A přitom tady to opravdu skoro neproniká. Zaznamenal jsem, že město Paříž na nějakou dobu vypnulo kamery z centra města, takové ty webové, že jste se nemohl podívat, co se na těch ulicích děje. A myslím, že to trvalo asi 3-4 dny. Takže to samo o sobě vypovídá, že se tam asi dělo něco, co svět neměl vidět. Ale jako můžeme se jenom, detaily se můžeme maximálně tak popřekládat z francouzštiny občas, no, z nějakých. No a teď je otázka, jak dlouho tyhle ty věci budou trvat. Tady tyhle ty nepokoje byly vyvolány tím, že údajně znásilnili nějakého černocha policajti obuškem, tak o jeho pravdivosti a výpovědi si zatím spíš pochybuje, ale ti jeho bratři z těch banlies, z těch problémových kriminálních předměstí o tom nepochybují a rozhodli se vyjádřit svoji nespokojenost tím, že budou zapalovat auta, házet kamení po policii, rozbíjet okna. A trvalo to, já nevím vlastně, jestli už to utichlo kompletně. Ve Francii se říká, že končí nepokoje, když začne pršet. A takže asi musíme sledovat předpověď počasí. Jestli začalo pršet, tak to možná uklidilo ty protestující, ale policie dávno nemá prostředky na to, aby je uklidila sama. A nemůže tohle paradoxně nahrát Le Penové a těm alternativním? No, tom není nic paradoxního, to víte, že by mohlo. Jestli se ještě pár takovýchhle událostí odehraje, případně do toho zamotá nějaký místní radikál, nějaký pokus o terorismus nebo dokonce úspěšný pokus, tak to samozřejmě zase zažene nějaké lidi jako do toho tábora tak a dost. No, ano, protestních hlasů, kteří v zásadě už nejsou tak znechucení stávajícím stavem, že ani moc neskoumají, jestli ten politik opoziční je věrohodný, není, ale prostě je to člověk, který slíbil rozmontovat ten systém nebo zásadně s ním zatřást, tak mu to dají, aby to teda udělal. Těch nepokojů po Evropě je víc, když už jsme se dotkli těch nepokojů. Mám za to, že v těch severských zemích také zdaleka není taková tichá, klidná, mírná zima, jak možná by se dalo z toho takového klidnějšího severu tušit, že tam jsou nepokoje také. No konkrétně ve Švédsku. Ten zbytek severu je docela klidný, ale to Švédsko opravdu pomalu a jistě opouští trajektory civilizovaných zemí, co se týče těch nejhorších míst. A tam se odehrála taková situace, že Trump hovořil ke svým příznivcům. Ano, tam se stal tím prorokem. Podívejte, co se hrozného stalo ve Švédsku. A já jsem to potom pátral, co tím myslel. A ono, mě asi došlo, co to bylo. Protože jestli na CNN nebo na PBS byla tou dobou, právě den předtím byla odvysílána reportáž, ve které nějaký publicista popisoval, jak v tom Švédsku byl a jak ho tam zbyli a podobně. Ale to neznamená, že se to stalo ten večer. Jo? To už bylo pár týdnů předtím. Ale on se ocitnul právě večer před tím Trumpovým projevem v televizi a ten Trump to asi viděl, tak se rozhodl to zmínit. Tak to máte asi jako první rádio informaci, jak to asi bylo skutečně. No nicméně v tom švédská kontextu vláda se mu posmívala, samozřejmě začala se mu posmívat, jak se u nich nic neděje, a maximálně, že fronta vykej a podobně. Just během 3 dní vypukly nepokoje v Rinkeby, což je takové, málo které předměstí lidi znají, že? Po celém,
po celém Evropě, jako kdyby se zeptali někoho, kde jsou Vysočany, tak bude jenom hledět, ale to Rinkeby. Rinkeby ve Stockholmu a Rosengard v Malmö a pak taky samozřejmě třeba Molenbeek v Bruselu, to začínají být takové celoevropsky proslulé pojmy, které zná každý, kdo se trochu zajímá o migraci. A to Rinkeby, to je notorické. Tam já nevím, jestli jsou 4% Švédů nebo kolik, možná ani to ne. A tam zase začaly nějaké nepokoje kvůli tomu, že si policie dovolila po nich chtít, aby nepáchali trestnou činnost přímo na ulici. A myslím si, že ještě stále nejsou u konce taky. Takže zase zapálená auta, házené kamení. A poslední dobou do toho Švédska začínají jezdit i zahraniční zpravodajové zjišťovat, jak to tady skutečně je. Zrovna dneska, než jsem sem šel, tak jsem se podíval na trošku senzacionalistický Daily Mail britský a tam Katie Hopkins popisovala, to je taková novinářka, která se moc nevyhýbá kontroverzním tématům, popisovala svůj výlet do Švédska, jak byla jediná žena na ulici v dotyčných čtvrtích, jak pak chodila teda do domů a do organizací a ptala se i místní žen, ať už Švédek nebo muslimek, jak se cítí a všechny říkali, prostě se bojíme ven. Jo, tady nám vlastně neustále něco zapalujou a obtěžují nás, no tak zkoušela mluvit s těmi mladíky, tak ti prostě nadávali, hned co ji viděli. A mimo jiné popisovala, že zrovna tam dorazila a policie, dorazila k policejní stanici v momentě, kdy tam dorazili pyrotechnici a odklízeli podezřelou popelnici, v níž byl granát. A říkala, no tak jo, granáty, to tady se s nima tak jako hraje. A ona byla dost udívená, protože Anglie má sice spousta problémů s migrací, ale že by si tam z těch čtvrtí hráli s granáty, není úplně běžné. A spíš by to vyvolalo národní senzaci, takováhle informace. No a dorazili nějací švédští kolegové, novináři a ptali si, aha, tak vy chcete psát Británii o tom granátu. A myslíte si, že potřeba to vůbec psát? Jako to, co si o nás pomyslí? A navíc je to už docela běžná věc. A nepolitizujte to, jo? To by mohlo mít negativní následky. No, tak říká, už i ti Švédi jako se mi snažili, moji vlastní kolegové novináři se mě snažili přemluvit, ať o tom nepíšu. Just o tom napíšu. No, v této souvislosti mi přichází ta aktuální reportáž nebo ten rozhovor, který dnes zazněl s tím panem Petrem Jaškem, misionářem, který byl vlastně uvězněný v Súdánu při jedné ze svých misijních cest a kdy horko těžko byl vlastně vrácen zpátky do Čech po poměrně složitých diplomatických jednáních na úrovni vlád, kdy vlastně on byl odsouzený, tuším, na doživotí nebo, myslím, na, 24 nebo 24 let. No. To je v sudácké věznici, to tež co doživotí. On o tom tak hovořil. Já už se tomu hodně nasmál. Nicméně velmi zajímavé bylo to, že díky tomu, že si ho média pozvali, tak on měl možnost hovořit o přímém kontaktu a přímých prožitích tam z té věznice. A mě zarazila jeho slova, že on otevřeně hovořil o tom, že v těch uprchlických proudech, které sem pronikají ze severní Afriky a z Blízkého východu, že je bez pochyby, z jeho pohledu bez pochyby, tak to zaznělo, alespoň 5% teroristických vlastně najmutých lidí, kteří vlastně mají za cíl a za úkol obsadit Evropu a udělat tady určité zázemí pro tvoření nějakého další vlny těch nájezdníků, kteří očekávají, že se vlastně podaří Evropu pokořit a dostat ji vlastně na kolena před islámem. Jak to vidíte vy, když něco takového zazní a přesto vlastně je tady pořád snaha, jak vy říkáte, novinářů a všech těchto lidí hovořit o tom, že se vlastně nic neděje a že to je vlastně běžná věc a že kdo se tím zabývá, tak vlastně je konspirační teoretik a snaží se vidět bubáky za každým sloupem. No tak on není první, kdo o tom takhle mluví. Tímhle způsobem už na vrcholu té migrační krize varovali Evropu.
tajné služby z Blízkého východu. Libanonský ministr vnitra varoval veřejně, že minimálně 2%, ale spíš víc těch migrantů jsou vysloveni ano, lidé ISIS, no, lidé Islámského státu. Stejně tak Egypťané nás varovali. Jo, lidé, kteří jsou přímo z regionu, kteří tomu rozumějí, takže kteří znají jazyk, znají politickou kulturu, vědí, o čem mluví. A myslím si, že i Alžírsko varovalo skrz Francouze zase Evropu, že prostě proudí do Evropy lidi, kteří nejsou v pořádku, a o kterých se nedá říct ani jenom to, že nezapadnou do společnosti, ale že se jí aktivně budou snažit škodit. Však oni ti Francouzi taky pozatýkali dost podezřelých a to tam přitom do toho. Tady je zajímavé si sledovat, že třeba ta Francie už má nějaké zkušenosti s tím terorismem arabským. A oni tam pozatýkali spoustu lidí. Přestože do té Francie dorazilo řádově méně lidí než do Německa. Ano. A Němci skoro nikoho, že? Jsem tam někoho na upozornění, ale dost často, když čtete o té razy, tak je tam douška jako na upozornění z přátelené služby, nebo případně rovnou napíšou, že upozornili Britové nebo Francouzi. Což podle mého názoru znamená, že ti Němci na to nebyli připraveni, nemají adekvátní množství expertů ani znalostí, protože jim byl ten arabský svět vždycky docela cizí. Oni se jakž takže vyznají v Turecku, ale arabské menšiny nikdy moc neřešili a tam nejspíš bude, nevěřím, že jich tam bude míň těch problémových jedinců, báž teroristů potenciálních, než v té Francii. Spíš víc, jo. Čistě číselně by vycházelo, že víc, pokud je to procento podobné v té Francii a v tom Německu, tak v Německu jich musí být docela dost. Ano, ano. V této souvislosti, když odskočíme zase za oceán a ještě se vrátíme k tomu projevu Donalda Trumpa v americkém kongresu, poměrně důležitý odstavec tam byl jeho promluvy o tom, že se chce opravdu zasadit o to, aby se podařilo v těch jeho prezidentských letech posunout ten vítězný nějaký posun v boji proti terorismu a vyzýval tam ke spolupráci vlastně všechny země, včetně Ruska, hovořil o té otevřenosti spolupráce. Jak to vidíte reálně? Dá se vůbec s touto pandořinou skřínkou nějak vypořádat? No, já se obávám, že to tak jednoduché nebude. On ten terorismus je špička ledovce a ten ledovec to je nenávistná ideologie, kterou můžeme nazvat salafismus, vahabismus, jo, fundamentalistické směry islámu, ty, které se přísně drží toho, jak žil Mohamed, a Mohamed žil jako válečník, velice krutý válečník. Takže tyhle ideologie dneska po desítkách let, kdy se Saúdská Arábie a podobná království snažily rozšířit po celé země kouli, tak dneska je nosí v hlavě miliony lidí. Z nich vždycky musíte uvažovat. Na toho skutečného fanatika, který odjede do té Sýrie a začne tam opravdu zabíjet lidi, tak připadá X, kteří by tam třeba jeli rádi, ale buď jim to nedovolí rodiče, dejme tomu. A to zase v té arabské kultuře se respektuje obvykle, že něco nechtějí rodiče, nebo mají třeba v dotyčný okamžik strach, nebo čekají na to, až je bude víc. Jo? A pod tím máte další vrstvu těch, kteří by třeba osobně zabíjet nešli, ale kteří ty bojovníky klidně podpoří finančně, nebo nějakou logistickou pomocí. Tady tě necháme přespat a nebudeme se zajímat o to, jak se jmenuješ a kam jedeš. Jo? A každá tahle ta další vrstva v té pyramidě je početnější a početnější. Já si myslím, že jako rizikové musíme brát minimálně všichni lidi, kteří chodí do těch radikálních mešit. A radikálních mešit je docela dost. Takže klidně třeba čtvrtinu té mladé muslimské populace. To bude záležet země od země, ale taky se nesmí podceňovat, řekněme, působení po internetu. Protože takový Francouzi, dejme tomu, vyhostili několik set radikálních imámů a zjistili, že oni se prostě přestěhovali do Saúdské Arábie a tam po internetu kážou dál. A každý francouzský muslim si může naladit v kázání ve francouzštině hardcore, něco, co by si vůbec fyzicky ve Francii možná netroufli.
A na druhé straně sedí rodilý mluvčí francouzštiny, který mu všechno vysvětlí do detailů, jak má teda s těma nevěřícíma zacházet a teda. No zkuste to zarušit. Jo. To se nedaří jako úplně ani Číně. A to budovala tu se ten svůj velký firewall 20 let. Takže těch zdrojů radikalismu je docela dost a já nevěřím, že se to je podaří vymítit. To by znamenalo převychovat desítky milionů lidí. Minimálně desítky milionů. A z nich navíc spousta jako má důvod řekněme nedůvěřovat Západu. Je možné, že se podaří zničit ten Islámský stát, ten ostatně v současné době je na tom dost špatně vojensky. Ale to neznamená, že ta ideologie zanikne a dokud ona nezanikne, dotud budou neustále rašit nové a nové výhonky toho terorismu, toho vraždění všude po světě. Tam, kde vznikne nadkritické množství koncentrace těchto vyznavačů. To znamená, že se musí hledat úplně jiná cesta. To znamená, že mě cesta nějakého hledání vůbec východiska z toho, aby se ten, dejme tomu, náboženský směr sám nějakým způsobem v sobě dokázal zcivilizovat nebo dokázal v sobě najít jako nějakou hodnotovou stupnici, tak jako se to do určité míry muselo povést i tomu křesťanství, které si prožilo také svůj středověk poměrně agresivního rozšiřování světem. Víte co, málo kdo je ochoten se reformovat, pokud mu nehrozí vážná krize až zánik. To neplatí jenom o náboženství. To platí o politických strukturách. Jo, teprve v momentě, kdy začne opravdu tect do bot nějakému státu nebo nějaké nadstátní organizaci, a to je jedno, Sovětský svaz za Gorbačova, nebo tady Rumunsko za Čaušeska, nebo Jugoslávie těsně před zánikem, nebo Evropská unie, která má krizi eura a krizi migrační a odchází z ní Británie. Teprve v momentě, kdy vidí, že by opravdu mohli skončit, tak začnou vůbec uvažovat o tom, že je potřeba dělat věci jinak. A ne vždycky to vůbec stihnou. Tak. A nebo s tím začnou, s tím procesem, jako s tím začal před těmi 30 lety ten Gorbačov, na kterého si určitě pamatuje starší posluchači. Ano. Ale on začal s tou perestrojkou tak, že vlastně ten systém se zhroutil. On vytáhl cihly ze spoda. Ano, a neuvědomoval si to. On nebyl hloupý, ale podceňoval pravděpodobně závažnost krize toho systému. Protože jedna z vlastností těch systémů je, že a zase jakýchkoliv, od církve přes společnosti až po státy je, že mají tendenci si nalhávat, že jsou na tom líp, než jsou. Mhm. A já si taky myslím, že islám se nebude reformovat a nevytne tady tenhle ten terorismus a krutost do svého středu do chvíle, než mu bude hrozit opravdu zánik a jelikož momentálně 1,5 miliardy, tak jim rozhodně zánik nehrozí. Myslím si, že by se minimálně musela dostat do nějaké kritické situace, dejme tomu ta Saúdská Arábie. Tam jsou posvátná místa islámu, Mekka, Medina, čili ona bude mít vždycky vliv na dění v islámském světě, výrazný už jenom skrz tady tuhletu prestiž, kterou má jako země ovládající tahleta svatá místa, ale ona je vždycky neovládala. Ona je tam tuším od roku 1932. Uh-huh. Předtím to patřilo nějakým hášimovcům, jejich boční větev ještě u moci v Jordánsku. Jo, je možné, že jednoho dne Saúdi přijdou o svoji kontrolu nad Medinou a nad Mekou a že se tam usídlí někdo, řekněme, rozumnější. Ale sami od sebe to neudělají, že? To je bude muset asi dohnat někdo k bankrotu nebo něco takového. Oni žijí v zásadě z ropy, oni neprovozují žádnou další ekonomiku nebo jen velmi formálně. Takže jejich moc je závislá na tržních cenách ropy. Kdyby ty šli někam k $10 za barel, tak Saúdi velice rychle zkrachují. Jim i teď hrozí, že zkrachují, už museli zavést DPH ve svém věčném království. Ale možná je porazí, až zavedou EET. Já už vidím toho velblouda s tou nalepenou cenovkou a kódem. Víte co, ale to možná není špatný postup. Já myslím, že bychom mohli darovat našeho ministra financí a učinit tak něco pro to, aby lidstvo vyhrálo nad terorismem. Jakého si trojského koně tam nasadit. Ano.
Dobře, ať nepovídáme jenom tady o těchto stránkách, které člověku moc hezkých výhledů nepřináší, tím nemyslím EET, myslím to, o čem jsme hovořili předtím, s tím EET se Češi určitě nějak poperou. Doufám, konec konců, kolik máte vy dneska účtenek v kapse, Mariane? No, asi 1,5. 1,5. Já jsem to už před lety viděl v Chorvatsku, jak tam byly všude ty návody, jak si musíte odnést ten účet ven. Říká, pane bože, no tak už to někdo zavedl tady. To je těžko uvěřitelné, tady tohle to blbnutí. Není divu, že Velká Británie se blíží tomu, aby z tohoto galimatiáše odešla. Když se dotkneme teda toho, co se vlastně chystá před ní, tam je opravdu na dohled vyhlášení toho článku, myslím, 50. Ano, je to článek 50 Lisabonské smlouvy, říká se aktivace článku. Aktivace, ano. A Theresa May jednoznačně se tváří tak, že nevidí důvod k tomuto neuskutečně, takže Británie je opravdu blízko tomu, aby se vymanila z toho kolotoče, ve kterém se teď nachází Evropská unie. Je to na spadnutí. No. Momentálně vlastně existuje zákon o Brexitu, ten prošel dolní sněmovnou, tak teď leží u lordů v horní sněmovně, která může ho, myslím, jednou nebo dvakrát vrátit k přepracování, když chce. Ano. Což ještě není některá jisté, že bude chtít. A do 7. března s ním mají být hotový. Takže jak ta Theresa May, ona měla pravděpodobně zájem oznámit aktivaci článku 50 na summitu EU, který se koná 9. a 10. března. Jestli do té doby budou lordi hotoví, tak to bude moci udělat. A ona dala najevo několikrát, že nebude to zbytečně odkládat, že jakmile bude mít jistotu, že jedná v souladu s právem, což už znamená podle závěru toho nejvyššího soudu, který řekl, že to musí odsouhlasit parlament, takže to udělám. Pokud by to lordi vraceli, no tak zhruba do toho konce března s tím budou taky hotoví. A je docela zajímavé, že tam se té Británii teď konaly dvoje takzvané doplňovací volby. Británie je rozsekaná na tuším 650 volebních okrsků a v každý ten volební okrsek, který představuje nějakých necelých 100 000 lidí, má jednoho poslance, čili ono je to podobné jako u nás se senátory. Až na to, že je to jednokolový systém, ne dvoukolový. Prostě kdo vyhraje, kdo má největší množství hlasů, tak je přímo MP, Member of Parliament. A teď byly doplňovací volby ve dvou okrscích. Jeden byl Copeland a druhý Stoke upon Trent Central. A to jsou oba labouristické okrsky. A jeden z těch okrsků ti labouristi prohráli. A Toryové vyhráli. A to bylo poprvé od roku 1935 v daném okrsku. Čili po 82 letech ztratili kontrolu nad okrskem, kterým v podstatě patřil. A to je velice mimořádná situace. To se v Británii moc nestává. Protože tam jsou volby co 5 let. Poslední volby byly v květnu 2015, takže necelé 2 roky tomu jsou. A obvykle v téhleté fázi toho volebního cyklu, čili uprostřed vlády, mívá náskok spíš opozice. No, lidi jsou většinou jako trošku zhnusení, protože každá vláda někomu škrtne něco a každá vláda někde něco zakáže a podobně. A lidi v téhle pozici mají většinou tendenci zlobit a volit v těch by-elections, v těch doplňovacích volbách opozici. To, že by vyhrála, že by dokonce vládnoucí strana vytěsnila opozičního poslance, naopak, z jeho jistého okrsku, to se naposledy stalo někdy v 19. století. No, takže to je znamení, že Britové za A moc nedůvěřují aktuální labouristické straně, která je vedena Jeremym Corbynem, který není moc oblíben u širší veřejnosti. A za B, že jsou asi spokojeni s tím, jak Theresa May postupuje ve věci Brexitu. No. Je to takové vyjádření toho, že opravdu to referendum nebylo jen součástí nějakého výkyvu, ale že to je opravdu jako je dlouhodobý názor. Ano, vypadá to, že to se trvalý stav. No. Myslíte, že opravdu ta aktivace toho článku 50 může být ještě takovým jakýsi potvrzením toho, že to lze a že země, které teď jako pořád tak přešlapují a přemýšlí, co s tím, jak se tomu postavit, to budu brát jako jakýsi precedens nebo jakousi cestu? Určitě to má vliv na mezinárodní vnímání toho, co lze a co nelze.
Já jsem před pár týdny psal takový blog na to. Ano, Overtonovo okénko. Ano. Co je nemyslitelné až po to, co je realita. A odchod z Evropské unie byl dlouho na tom samém nejzazším okraji, v tom nemyslitelném. Ano, to byl ten unthinkable. Unthinkable, ano. A když se ještě psala ta Lisabonská smlouva, tak to tam dali v podstatě pro srandu králíkům. Ten 50, ten článek 50. On je takový dost nedodělaný, když se na ně podíváte, moc se neřeší jeho jemné detaily. A dokonce to sepisoval, myslím, ten Brit, ale já nevím, jestli to byl Mendelssohn nebo Kuka, to už vám neřeknu, který otevřeně říkal, my jsme nikdy nepočítali s tím, že ho někdo vyvolá. Ano, hovořilo se o tom, že z Evropské unie se nevystupuje, nebo že no, nebude důvod vystupovat. Tak víte, jak je to s těmi věčnými organizacemi. No. Aspoň do švestek. takže teď se stane, jestliže bude aktivován ten článek 50, tak tím padne jakoby důležité tabu. Představa, že je to tak úžasná organizace, že se z ní neodchází. Takový hotel California. You can check in, but you can never leave. Ono to už má jako i nějaké efekty v zahraničí. Já jsem chtěl zmínit Nizozemí. Za 14 dní jsou tam volby. Tam má momentálně nejlepší pozici Geert Wilders. I když těžko říct, jestli mu to k něčemu bude, pokud ty volby vyhraje. Ale tam začal parlament, zadal oficiálně studii na téma, jak případně opustit euro. Ne EU jako celek, ale euro jako platební prostředek. Ano. A protože nejsou spokojeni s tím, co se děje v té eurozóně. Její krize vlastně už trvá od řecké dluhové krize. Nijak se nezlepšuje. Teď oni ve snaze pomoci Italům s jejich strašným zadlužením, tak se hrozně snížily úrokové sazby v celé eurozóně. To se jako šušká na každém rohu, že Mario Draghi, který je teď šéfem Evropské centrální banky, takže to dělá proto, aby pomohl své rodné Itálii. A ty Nizozemce to dráždí, protože to samozřejmě znehodnocuje jejich úspory. Mm-hmm, ano. A Nizozemci mají těch úspor docela dost. Takže když to ten parlament zadal, tuhle studii, tak slovy některého z těch poslanců, kteří byli pověřeni, my chceme studovat budoucnost bez jakýchkoliv tabu. Takže jestliže Nizozemí bylo jedno z těch vzorných chlapců té eurozóny, který nikdy příliš lehkomyslně nezacházel s těmi maastrichtskými kritérii a nepřeháněl to se zadlužením ani s inflací, a jestliže uvažuje, že stojí za to se připravit na možný odchod, tak je to pro tu eurozónu dost velké varovné znamení. A je to zase takový posun od toho unthinkable v tom overtonovém okénku k něčemu, co je, dejme tomu, radikální, ano, ale najednou už myslitelné. Takže overtonová okénka se posouvají letos. No. Tak v Nizozemsku je také pan Wilders, který se svými stoupenci teď momentálně nosí čepičky, které napodobují ten Make America Great Again a vlastně se cítí být inspirováni takovou tou odvahou Donalda Trumpa, takže možná i to bude určitá část toho rozhodování o tom, o čem hovoříte. Ta rebelie v tom Nizozemí je hodně sycena tím, že Holanďani začínají být hodně nespokojení s chováním právě imigrantů nebo jejich potomků druhé, třetí generace, a tím konkrétně myslím Maročany. Maročany a Turky. Ono je tam těch imigrantů dost, jsou tam Indonézani, jsou tam Surinamci a největší problém dělají suverénně ti Maročani. O něco málo menší Turci. A jinak se Nizozemsku jako ekonomicky docela daří. Jo. To není takový ten případ země jako Itálie, která je na pokraji rebelie kvůli tomu, že je v bídě. Ani vnitřní části USA, jako ty všechny ty Pensylvánie, Wisconsiny a Indiány, které volili právě Trumpa, protože ztratili ohromné množství pracovních příležitostí. A Nizozemsko rebeluje vyslovně kvůli vlivu migrační krize a dlouhodobým špatným zkušenostem s imigranty. Jo, průměrný Nizozemec se tak špatně nemá a zatím mu nehrozí vyslovené schudnutí a samozřejmě by záleželo na tom, jestli by byl přinucen Evropskou unii zachraňovat nějakou Itálii nebo Španělsko, ale zatím mu to nehrozí.
Ale průměrně Nizozemec je velmi nespokojen s tím, jak se vyvíjí společenská situace v té zemi. Bezpečnostní. Ono těch adeptů na odchod z Evropské unie je víc, protože v současnosti o Řecku hovoří se poměrně intenzivně v Mezinárodním měnovém fondu o tom, že ten jeho dluh se skutečně připouští jako nesplatitelný a to znamená, že nemá řešení vlastně. Tady je krásně vidět, že ten Mezinárodní měnový fond, který tam není tak exponovaný, tak připouští, že Řecko je beznadějné, že tohle to nikdy nesplatí a že je nutno s tím něco dělat. Pravděpodobně z toho část škrtnout jakožto nedobytného. Versus to, že Německo, jehož banky jsou tam exponované silně a které navíc se snaží hájit tu eurozónu jakoby symbol EU, kterou dalo dohromady, tak trvá velice zarputile až nemilosrdně na tom, že se to teda všechno musí splatit. No a tam je takový trojlístek těch zemí, které jsou jakýmisi nepsanými adepty na ten případný odchod, ať už jako krok své bytnosti nebo z nutnosti, a to je vlastně kromě Řecka, Itálie a hovoří se i o Francii, protože ta Francie víceméně zřejmě ve chvíli, kdy bude mít rozhodnuto v prezidentských volbách, tak se bude možná rozhodovat i o tom dalším osudu v Evropské unii. To záleží na tom, kdo se tam dostane. Jestli to bude Macron, tak nečekejme žádné změny. Jestli to bude Marine Le Pen, tak se bude minimálně vážně hovořit o změnách. Co jí dovolí, dejme tomu parlament, těžko říci, protože ona taky nemůže případně jednat sama za sebe. Ale kdyby vyhrála, tak by to bylo potvrzením toho, že minimálně dost velká část Francouzů o členství v eurozóně a další integraci nestojí. Tak uvidíme, kdy se to dostane na stůl v České republice. Jak to vidíte vy? Udělíte prognózu tady pro nás. Tak my nejsme členy eurozóny a doufám, že se ji ani nestaneme. To mně přijde jako les na Titanic, když tam jsou v současné době takový vzorní členové jako Itálie a Řecko, kteří nepochybně před svým krachem budou ještě chtít nějaké peníze od zbytku Evropy. Myslím si, že výstup z EU tady nikdo příliš vážně navrhovat nebude, protože my to nemáme v povaze. Tady si neumím představit vládu, která by něco takového požadovala. Třeba nás překvapí volby. Začíná se pomalu vytahovat jeden trumfové SO za druhým. Uvidíme, s čím přijdou jednotliví kandidáti, s čím přijdou jednotlivé strany. Možná, že to bude by předmětem některého z našeho pořadu na západní frontě klid, že se zkusíme podívat přes západní hranice zpátky domů. Co říkáte? Můžeme, ale myslím, že je to na čase tak měsíc před volbama. Dobře, uděláme nějaké takové Overtonovo okénko. Oči. Mariane, náš čas utekl jako voda. Já vám moc děkuji za vaše pohledy, fundované názory a velký přehled, který si v sobě shromažďujete studiem o dění ve světě a myslím si, že to je velkým přínosem pro všechny naše posluchače a věřím tomu, že všichni, kdo poslouchají náš pořad na západní frontě klid, tak jsou vašimi vděčnými posluchači, protože spolu s vámi můžeme otevřít lidem oči v zorném úhlu, který možná mnozí nejsou schopni z těch všech zmatených zpráv na internetu, v televizi, všude vyčíst, takže za to vám platí velký dík. Za málo. Na schválu. Děkuju. No a já se loučím s příjemnou hudbou se všemi našimi posluchači a tak, jak už to bývá zvykem, když sedím u mikrofonu, přeji nám všem to, abychom věřili, že bude lépe a dělali věci tak, aby lépe bylo. Krásný večer, milí posluchači.